Dobrý den, vítejte u videonávodu na téma časové osy ve Wordu. Vlastní časové osy se dělají nejlépe pomocí kreslicího plátna, které najdeme na kartě vložení v ikoně obrazce. Na tomto kreslicím plátně budou všechny objekty pěkně pohromadě. Aktivuje se k němu karta Formát, kde můžeme například změnit výplň obrazce, barvu, která se nám líbí, a k ní také zvolit vhodný efekt. Já si pro tento případ vyberu přechod. Například tento. A dále ještě upravíme pár efektů, já si zvolím odraz, připomínající zrcadlení se na skle. Nyní vybereme na kartě Formát vhodný objekt, který použijeme jako základ časové osy, například obdélník. A i k němu na kartě Formát využijeme ikony pro změnu obrysu, výplně a případně dalších efektů. Do vybraného kreslicího plátna vložíme nadpis časové osy pomocí textového pole. Tato časová osa se bude věnovat vesmírným milníkům. Textové pole dále upravíme do požadované velikosti a pomocí karty Formát změníme výplň, obrys textového pole a doplníme textové efekty, které by se nám k této časové ose líbily. Například tento efekt. Na kartě domu můžeme upravit základní vlastnosti textu, jako je například velikost písma, zarovnání, barva, tučnost a tak dále. Ještě pomocí karty Formát doplníme textové efekty, například odraz, a nadpis bude hotový. Do plátna si nyní vložíme připravené obrázky z karty vložení a pomocí myši jej umístíme na požadované místo. Opět pomocí karty Formát můžeme nastavit libovolné efekty, které by se nám k obrázku líbily. Takto bychom poté pokračovali i s ostatními obrázky, které by v časové ose měly být. Pro spojení obrázku s časovou osou je vhodné využít tvar čára přes kartu Formát. Pomocí červených značek na okrajích obrázku lépe čáru napojíme s časovou osou. Upravíme obrys čáry, případně barvu, a pokračujeme stejným způsobem i s dalšími obrázky. Nezapomeňme každý obrázek obohatit o vhodný popisek s využitím textových polí. Stejný způsob jsme si už ukazovali při vytváření nadpisu této časové osy. Popisek přemístíme, pomocí karty Formát zvolíme výplň nebo obrys tohoto textového pole. A na kartě domů ještě upravíme základní vlastnosti, jako je barva písma či velikost. Tato ikona vytvoří všechna písmenka velká. Takto už vypadá téměř hotová časová osa, ale ještě doplníme časové informace, roky těchto událostí pomocí textových polí, obdobně jako jsme vytvářeli popisky k obrázkům. A časová osa je hotová. Dalším nástrojem pro časové osy může být například SmartArt nebo specializovaný software, například Visio. Děkuji za pozornost a při dalším videonávodu se těším na viděnou.